Čtení ze skutku apoštolů. Petr promluvil k lidu. Bůh Abrahamův, Izákův a Jakubův, Bůh našich pravotců, oslavil svého služebníka Ježíše, kterého jste vy sice viděli a kterého jste se zřekli před Pilátem, ačkoliv on rozhodl, že ho propustí. Vy však jste se zřekli svatého a spravedlivého a vyprosili jste si milost pro vraha. Původce života jste dali zabít, ale Bůh ho zkřísil z mrtvých a my jsme ho taky toho svědky. Já ovšem vím, bratři, že jste to udělali z nevědomosti a stejně tak i vaši přední muži. Bůh to však dopustil, aby se tak splnilo, co předem oznámil ústy všech proroků, že jeho pomazání musí trpět. Obraťte se tedy a dejte se na pokání, aby vaše hříchy byly zahlazeny. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Moje milé děti, toto vám píšu, abyste nehřešili. Zhřešili však někdo, máme přímluvce u Otce, Ježíše Krista, spravedlivého. On je směrnou obětí za naše hříchy, a nejen za naše, ale i za hříchy celého světa. Podle toho víme, že jsme ho poznali, když zachováváme jeho přikázání. Kdo tvrdí, znám ho, ale jeho přikázání nezachovává, je lhář a není v něm pravda. Kdo však jeho slovo zachovává, v tom je Boží láska opravdu přivedena k dokonalosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Dva učedníci vypravovali, co se jim přihodilo na cestě a jak Ježíše poznali při lámání chleba. Když o tom mluvili, stál on sám prostřed nich a řekli pokoj vám. Zděsili se a ve strachu se domnívali, že vidí. Řekli, proč jste rozhorčeni a proč vám mysli vyvstávají pochybnosti? Podívejte se na mé ruce a na mé nohy, vždyť jsem to já sám. Dotkněte se mě a přesvědčte se. Duch přece nemá maso a kosti, jak to vidíte na mě. A po těch slovech jim ukázal ruce a nohy. Pro samou radost však tomu pořád ještě nemohli věřit a jen se divili. Proto se jich zeptal, máte tady něco k jídlu? Podali mu kus pečené ryby. Vzal si a před nimi pojel. Dále jim řekl, to je smysl mých slov, které jsem k vám mluvil, když jsem ještě byl s vámi. Že se musí naplnit všechno, co je u mě psáno v Mojžíšově zákoně, v prorocích i v žalmě. Tehdy jim otevřel mysl, aby rozuměli písmo. Řekl jim, tak je psáno, Kristus bude trpět a třetího dne stane z mrtvých. A v jeho jménu bude hlásáno pokání, aby všem národům počínajícím od Jeruzaléma byly opuštěny. Vy jste toho svět. Slyšeli jsme slovo Boží. Jste vrci, jistě víte, že svatý Lukáš je autorem nejenom evangelia, ale i skutku apoštolů, které na něj navazují. Vlastně s tím způsobem bychom mohli říct, že první čtení by mělo být až za evangelium, protože na něj vlastně chronologicky navazuje. A skutky apoštolů nejsou jenom
naplňuje. Tady jsme to slyšeli na konci toho evangelia. V jeho jménu bude hlásáno pokání, aby všem národům počínají od Jeruzaléma byli odpuštěni hřích. A to je vlastně přesně to, co zaznělo v tom prvním čtení, jestli jste dávali pozor, poslouchali na Petrova řeč, konečně obraťte se tedy k Jeruzalému, obraťte se tedy a dejte se na pokání, aby vaše hříchy byly zahrazeny. Lukášově evangelium můžeme často vidět takový jako vypravěčný fígl, že Ježíš jako správný prorok, když něco předpoví, tak se to stane často. Ježíš něco řekne v 6. kapitole a v 7. nebo v 8. můžeme vlastně číst, že to opravdu vyplnilo. Tady to je ještě tím způsobem markantnější, protože celé skutky apoštolů s tím způsobem jsou ukázkou toho, že se Ježíšovo proroctví vyplňuje. A nám to přijde možná ex post takové už samozřejmé, nebo můžeme si říct, tak když už víme, jak to dopadlo, tak se to pěkně jako zapisuje, že to Ježíš předpovídal. Ale to není jenom takové to samonaplňující se proroctví, jak známe, že když někdo něco dělá a snaží se o to, tak on toho dosáhne. Nevím, jestli jste viděli film Rozmarné léto, tak je ten provazovodec Arnošek, který je potom provazen a přijde k těm pánu, říká mu, nehazardujte se zdravím, protože vám to spadnete, slezte z toho. Provázal vodec pořád leze, pán to přesvědčil, že má slíst toho lana, tak začal sloumat a říká, tak slezte z toho, jen spadnete, a nakonec to dopadlo tak, že ho schodí, ten Arnošek spadne, jak se tam vzal kotník a pán mu říká, já si mám to říkat, že z toho spadnete a nemáte výsledek. No, tak, takovýhle sebe naplňující proroctví, to není, protože to, že se to vyplní, tak vlastně záviselo na tom, že ti, kdo to od Krista slyší, takže to skutečně vezme za sebe, že tomu budou věřit. A že od toho Jeruzaléma tak věra. Nebylo jednoduché. Oni, když se setkali se zmrtvým ustalým Kristem, tak se domnívali, že vidí ducha. A bylo potřeba je nějakým způsobem skoro až přesvědčovat. To je dokážnější etapa, co všechno Ježíš dělá, aby je přesvědčil, že není. Ale navzdory všem těm postupům, které jsme tu straně používá, tak to nic nemění na tom, že všichni ti apoštolové, všichni ti učeníci museli uvěřit, že teda se jim to nezdá, že to není nějaká vlastní sugestce, že to není jenom nějaká halucinace. A museli uvěřit, že ta slova z mrtvých vstalého jsou pravdivá. Oni, kteří, přestože byli svědky mnoha těch Ježíšových proroctví, přestože už mnohokrát zažili, že ta proroctví se naplnila, tak potom v té rozhodující chvíli vlastně v Ježíšově utrpení, které taky předpovídal, tak víme, že vlastně učeníci do Emausu potvrzují, že přestože věří, že Ježíš je prorok, tak najednou jsou překvapení, že byl křižován. Zrovna tohle je vlastně tohle nejvýraznější jeho proroctví, on to předpovídá třikrát. Takže nejenom, že nerozuměli zákonu proroků a žalmům, ale nerozuměli vlastně ani Ježíšovým
A bylo potřeba tady začít znova a tentokrát už opravdu věřit. Víra je vždycky nějaký krok do neznámého. S tím způsobem to vzducho prázdná, protože když je takové písmo, tak když už to vidíme, když už to můžeme osahat, tak to není víra, to je prostě konstatování. A to, že se čtou ty skutky apoštolů, tak ukazuje, že učedníci teda už skutečně uvěřili, že to vzali vážně. Ostatně ukazem toho jsme i my tady. Všem národům počínajíc od Jeruzaléma byly odpuštěny hříchy. Nevíme, co si učedníci mohli představit pod tím všechny národy. Nevíme, kam až nějak jako sahali, tedy geografické znalosti, tedy představy. Se asi tušeli, že ty římské říše jsou v jiné provincie než Judea. Jistě měli ponětí, že nějaká Sýrie, jak i Řecko, píšou dokonce novém zákoně, vlastně Pavel píše Hispánie, takže Španělsku, že je určitě, že jako prostřed Řím, ale asi těžko předpokládat, jako nějak si dokázal představit, že kde, jako, kde teď my stojíme, sedíme, posloucháme, v nějaké zemi, kde jsou Markomani a Kvádové, prostě jako tady tehdy tou dobou přibližně tak mohl být, jako po tom stole později pobíjel Markus Aurelius, tak asi moc netušili vůbec, že něco tady takového je, že tady nějací lidé jsou, protože to sem ještě v průběhu těch staletí přijde, až to evangelium dorazí až k ním. Co až k němu už skutečně do všechů světa a kontinenty, o kterých ani netušili. Netušili, nemohli si to představit, ale uvěřili Kristu a díky tomu se to splnilo. Tak my nikdy už nemůžeme být těmi prvními svědky Ježíšova vzkříšení, jako byli apoštolové a učedníci. Oni jsou nenahraditelné, ale v čem je můžeme podobit, v čem si z nich můžeme vzít příklad a v čem i my můžeme přispět k tomu, že ta slova smrtvých stálého Krista budou stále dále pravdivá, je, že i my je přijmeme svůj dom stejně silný, stejně budoucí.